tomhle videu budu přešívat košili, kterou mi rozkousal pták. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa, jmenuji se Veronika a věnuju se šití, upcyklaci, pomalé módě a udržitelnosti celkově. Hlavně teda na svým Instagramu vedu potržítko clothing, ale i tady na YouTube. A teď už teda o tom, jak mi košili rozkousal pták. Jedno z mých prvních přešívacích videí tady na YouTube bylo video, kde jsem přešívala tady tuhletu nádhernou hedvábnou košili s dřevěnýma knoflíkama na o něco lepší košili, která už neměla tak hluboký výstřih a která měla jiný hezčí knoflíky. Takhle ta proměna dopadla, myslím si, že hodně dobře. No a co se stalo? Tuhletu přešitou košili, která mi dala fakt spoustu práce, jsem si potom vzala na dovolenou do Lisabonu. Byla to úžasná dovolená, Lisabon fakt doporučuju, no a my jsme si tam koupili broskev, kterou jsme snědli, avšak nesnědli jsme pecku samozřejmě a tu jsme pohodili na pláži vedle ručníků a potom jsme šli stavět hrad. No a ukázalo se, že to byla chyba. Vedle té okousané pecky jsem totiž dala i svou nádhernou, čerstvě upravenou hedvábnou košili. Možná už se to uhodli, mezi tím, co my s přítelem jsme stavěli nádherný hrad z písku, přišel nějaký zlý racek k nám na deku a chtěl okousat tuto broskovou pecku. Bohužel se ale svým zobákem trefil i do mojí hedvábné košile. No a tak vznikla tato obrovská díra, o které jsem ale ještě v Portugalsku netušila a potom jsem se z dovolené vrátila domů a zjistila jsem, že mám mega divnou díru na mojí nádherné hedvábné košili. A fakt jsem nemohla přijít na to, jak takováhle díra vznikne a dívala jsem se potom do galerie, projížděla jsem fotky a všimla jsem si, že ten den, kdy ti rackové útočili na naši deku, jsem měla právě tuhle košili a spojila jsem si to s těma zlýma rackama. Aby toho ale nebylo málo, mně se ta košile šíleně líbila a jelikož ta díra byla v oblasti podpaží a když jsem měla ruce dole, tak nešla úplně vidět, tak jsem si tu košili jednou vzala do školy. Ve škole jsem vypadala určitě úžasně, nicméně ze školy jsem se vrátila s dvakrát tak větší dírou. Takže takhle díra na košili vypadá poslední 2 roky a já jsem teprve až teď sebrala odvahu na to vrhnout se do nějakého přešití. Problémem je, že ta díra je prostě vykouslá, není to jenom roztrhlý a fakt dlouho jsem nevěděla, jak to opravit a prostě se mi do toho nechtělo až do této chvíle. No a já vám v tomhle videu ukážu, jak se mi to povedlo nebo nepovedlo opravit. Takže jak jsem opravila vykouslou díru od racka, si pustíme teďka. Takže jdeme se pokusit, aby na této košili nebyla tato díra. Začala jsem tím, že jsem si vzala fixu na látku, která zmizí teplem a na oblečené košili jsem si naznačila, kde mi končí rameno. Je to tam, kde máme takovou hrču, kde nám končí ramenní kloup. Tak jsem si to změřila, bylo to nějakých 12,5 cm od toho límečku a tuhle značku přinesla i na druhou náramenici. Dalším krokem bylo to celý rozpárat, takže potom by se mi tenhle bod hledal těžko. Nerozpářu to teda celý, rozpářu jenom boční a rukávový švy. Tahle košile měla kimonový střih, což znamená, že přední díl je spojený s rukávem. Takže to celý byl jeden dlouhý šev. No a já to teda pářu páráčkem, byl to rozžehlený šev, takže to takhle roztáhnu, napárnu, roztáhnu, napárnu. Hlavně dejte vždycky pozor, ať nerýbnete do té látky. Rukávy téhle košile byly zakončený gumečkou, kterou jsem teda rozstřihla a vyndala. Rozpáranou košili jsem si potom celou pořádně vyžehlila, aby se mi s ní líp pracovalo a přesněji pracovalo. No a jelikož jsem pracovala s hedvábím, tak jsem byla opatrná, co se týče teploty žehličky a nejprve jsem si teplotu žehličky a to, jestli můžu používat páru, otestovala na malým kousíčku látky. Třeba tahle hedvábná košile snesla i vyšší teploty a páru. No a tady už vidíte vyžehlenou a rozpáranou košili. No a já jsem doufala, že budu moct udělat toto. Abyste to lépe pochopili, tak jsem vám to takhle nakreslila. Momentálně ta původní košile má takovýhle střih, kdy rukávy jsou součástí toho předního dílu a tady není žádný šev. No a můj plán je z toho udělat jiný střih, kdy rukávy nejsou součástí předního dílu a je tam právě takhle šev.
No a na to, aby tam mohl být šéf, tak musím část košile ustřihnout a tím vytvarovat nový průramek. No a doufám, že tím ustřihnutím a děláním nového průramku se zbavím té díry. Ale jestli mi ta díra bude moc zasahovat do toho předního dílu, tak nevím, co budu dělat. Takže jdeme teda na to, jdeme udělat toto. Mohli byste to ustřihnout podle nějaké vaší vypasované košile nebo šatu. Já se rozhodla využít tenhle odzkoušený střih, co má zášivek tady dole. No a protože by se mi to tam jinak nevyšlo, tak jsem to takhle zohla. Tím, že nebudu odšívat ten zášivek, co je na tom střihu, tak jsem ten střih, co mi jinak sedí, až tak moc nezmenšila. No a vršek toho střihu teda přikládám k té značce, kterou jsem si udělala na začátku. To je to místo, kde mě končí ten ramenní kloup. Střih jsem si teda zatěžkala a pak jsem se vrhla na obkreslování a doufala jsem, že se vyhnu té díře. No a jak můžete vidět, bylo to opravdu hodně těsný. Pak jsem košili otočila a vzala jsem si zadní díl toho mýho střihu a ten jsem tam taky obkreslila. Můj střih neměl přídavky na švy, takže ty jsem ještě přidala a pak jsem to teda ustřihla. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. Jsem zvědavá, jestli to vyjde. Pak jsem podle toho ustřihlého dílu ustřihla i druhou stranu, jenom jsem to udělala zrcadlově. Celou košili jsem si potom přehla v půlce a ještě zkontrolovala, jestli jsou obě strany stejný. No a teď moment pravdy, boční švy jsem si rychle sešpendlila a tady byla první zkouška a vypadalo to hodně dobře, měla jsem mega radost. Bylo to tak akorát úplný ramena, jsem měla tam, kde mám ramena, dalo se v tom hýbat, no prostě to byla obrovská úleva. Já bych viděla dřív, že to tak hezky vyjde a že ta díra přesně takhle krásně půjde odstřihnout, tak to neodkládám 2 roky. Po zkoušení bylo potřeba začistit okraje látky, protože tím, jak jsem to ustřihla, se boční šev prodloužil a část zůstala nezačištěná. Takže jsem si nastavila overlock na tady tuhle drobnější obnitku, která je jenom ze 3 nití. Pak jsem ty zbylé nezačištěné okraje látky obnitkovala. A nechala jsem si tam takhle ty nitky, které jsem potom tupou jehlou strčila do švu. Následně jsem si sešpendlila boční švy a do stroje jsem si dala tuhletu tenkou jehlu, na který je napsaný 70. Ta 70 je průměr jehly, takže tahle jehla má průměr žádná celá 7 mm, což je jeden z nejmenších průměrů. A je to právě vhodná jehla na tanoučký látky, jako bylo tohle hedvábí. No a pak jsem teda boční švy sešila a následně rozžehlila. Tak doufám, že to půjde takhle hladce dál. Takhle to potom vypadalo, díry jsem se úspěšně zbavila a pak už zbývalo přidat tam rukávy. Na rukávy jsem ale měla omezenou plochu materiálu. Byl to tady tenhle kus, který jsem odstřihla z košile, tam se mi jenom tak vešel klasický hladký rukáv. K tomu jsem ale ještě naštěstí měla tenhle zbytek, což je ustřihlý dlouhý rukáv úplně z té původní košile. Tahle ta košile už totiž jednou přešívaná byla, takhle vypadala původně. Měla moc hluboký výstřih a mně se povedlo ho zvednout. Bylo to úplně geniální, ještě jsem tam dala nový knoflíky, podle mě vypadala fakt skvěle a pak mi do ní udělal ten pták tu díru. No a jak jste mohli vidět, rukávy jsem zkrátila a naštěstí jsem si ten odstřižek nechala. Protože jsem zjistila, že když tyhle 2 odstřižky spojím do sebe, tak se mi do té plochy vejde můj oblíbený balonový rukáv. Tady ten rukáv můžete vidět na šatech, jsou to šaty z mýho online kurzu a podle mě na té košili ten rukáv bude vypadat úplně úžasně. Takže menší zbytek rukávu jsem rozpárala a potom ho napojila na ten větší zbytek. Vidíte, že když to takhle spojím, tak se mi tam vejde ten můj rukáv. Potom jsem to teda sešila, díky tomu, že látka má vzor, tak tam ty 3 švy až tak vidět nejdou. Zhrubu jsem to teda samozřejmě začistila. No a pak jsem tam položila ten můj střih, nebylo to teda přesně podle osnovy, ale nějaký dramatický odklon tam nebyl. No a potom jsem to teda vystřihla, tady máte úžasnou transition. No a vystřihnutý rukáv jsem potom vsadila do halenky, tak jak to dělám obyčejně. To vám tady asi nebudu vysvětlovat úplně dopodrobna. Kdybyste to ale dopodrobna chtěli, tak opravdu moc doporučuji
doporučuji můj online kurz šití. Je to série 16 totálně nabitých videí a infografik. Každý video má v průměru 29 minut. A není to jenom o šití, ale i o střizích, látkách, šicím stroji, udržitelnosti v šití. Zkrátka pořádný šicí základ, na kterém se vám bude úplně skvěle stavět. No a kurz je zakončen šitím plátěnky se zipem a šitím těchto šatů, na který máte střih v kurzu zdarma. A máte na výběr 2 typy rukávů. Kurz je stále nejlepší věc, co jsem kdy vytvořila. Recenze jsou zatím skvělý a kdyby vás to zaujalo, tak můžete kouknout pro více informací na můj web. Odkaz bude v popisku. Takže to bylo něco o mém kurzu a vracíme se k rukávu. Ten jsem si sešila a potom okraje látky začistila. No a potom jsem tu hlavici ve 2 linkách prošila dlouhým stehem takhle na 4 a díky tomu to budu moc krásně nařezit. Tady se mi to krásně řasí a pak jsem nařasený rukáv šupla do košile, tada. V tom průramku je to nařasený jenom takhle na vrchu a po celém obvodu je to nařasený tady v tom kraji, který jsem ještě zakončila takovou mini manžetkou. Jak můžete vidět, tak ta manžeta je asi z 5 dílů. Jediná zbylá látka, kterou jsem v tu chvíli totiž měla, byly tyhle ty zbytky, takže jsem na nich musela po hmatu najít osnovu, protože kdybych manžetu střihla z šikmo střižené látky, tak se mi bude kroutit, takže tady hledám osnovu, bylo to teda zábavné. Ale nakonec se to povedlo a z těchto zbytků jsem udělala manžetu. Tada! No a manžetu jsem zevnitř přichytila ručně, aby tam nešlo vidět prošití. No a posledním krokem bylo ruční neviditelné zapravení záložky, kterou jsem musela v místě těch bočních švů takto otvárat. To jsem dělala krokvičkovým stehem, který se šije takhle zleva doprava. Nabírám teda úplně malinký vlákínko látky a výsledkem teda je, že potom to zapravení nejde z líce vidět. Můžete teda vidět, že z líce nejde vidět žádné prošití a zhrubu jsou tam takovýhle trojuhelníčky. No a teďka už závěrečná proměna. Tady ještě jednou můžete vidět tu díru. No a teďka vám ukážu, jak to vypadalo předtím a potom. Kromě té díry mi taky vadilo, jak jsem do těch rukávů dala ty gumičky, protože se mi to pořád zhrnovalo takhle nahoru, takže to, jak jsem to ušila teďka, je mnohem lepší. Taky je teď košile víc vypasovaná, což si myslím, že se k ní hodí víc a miluju tyhle ty nový balonkový rukávy. Myslím si, že to vyšlo fakt úplně perfektně. Tady můžete vidět, že ty rukávy jsou fakt ze zbytků, jsou asi ze 4 dílů, ale díky tomu vzoru si myslím, že tam ty švy nejdou skoro vidět. A tady ještě můžete vidět košili z rubu, začistila jsem to trojnitním, tímhle uším overlockovým stehem. Hezčí by byl určitě šikmý proužek nebo francouzské švy, ale držela jsem se toho, jak byla košile začištěná původně. No a takhle jsem košili vynosila teďka do školy. No a to je vše. Pokud vás baví takovýhle videa, tak na Instagramu a na YouTube jich mám hromadu, tak doporučuji kouknout. Pokud byste se náhodou chtěli naučit šít, tak doporučuji můj online šicí kurz, který už jsem zmiňovala a odkaz na něj máte v popisku. No a tohle už je ode mě všechno, dejte mi vědět, co říkáte na výsledek a mějte se krásně.